Takže dáme a pánové, já zítám na Early Accessu God of War na PC. Já se na to strašně těším. Jsem zvědavý, jaký to bude na PC oproti PlayStationu a budeme to hrát na nejtěžší obtížnost, takže let's go. Já se skočím na záchod. Nechám vám zapnutý to. Nechám vám zapnutou menu. A hnedka se k vám vrátím zpátky, ty vole. Let's go. Kámo, tohle to bude strašný pain. Bude ten lore recap, toho mám vážně pouštět? Jako, ono to má to, že asi půl hodiny, jo? To jsme možná mohli udělat dřív, takže... asi se omezím na to, že to není zase tak zásadní. A zvládáme to bez tohohle, ty vole, no. Přesně tak. Ježiš, kámo, se těším. Yes. Tak, děkuji vám za úžasný hype train. Já tady nechám tu grafiku. Tak, přátelé, let's go. Tak, moje otázka zní, je to prosím slyšet? Stop. Kámo. Pamatuj na to, pořádně poslouchat ten první rozhovor s Baldurem s tím, že hledá posledního obra, což je Kratova žena, ale neví, že je mrtvá a myslí se, že to je on. Nabírá to úplně jiný rozměr. To je pravda, čověče. Cigadovor je pro hráče, který chtějí co nejtěžší hru, která vyžaduje božské reflexy a strategii. Tuto obtížnost nelze se změnit během hry. Tak dámy a pánové, před rokem mě donutil můj bývalý moderátor Jace si zahrát God of War. A byla to jedna z nejlepších her, kterou jsem kdy hrál, kde skutečně God of War si bere to nejlepší ze soulovek. A to nejlepší z beat'em up, starých beat'em up her. A zároveň to má tak famózní příběh a tak famózní grafiku. Že to má smysl. Tak pojď to zkusit. Já to nechám pošený v této ultra grafice a řekněte mi prosím vás, jak to vychází, jo. Let's go. Tam bude všechno fungovat tak, jak má, ty vole. Má to endgame content, má to kámo strašně moc endgame contentu. Strašně moc. Prosím, rozjeďte housle v chatu. Zvládnu jsem to. Let's go. Kověku, děkuji za těch 1000 bitů, kámo. Mně se nefungují arty nebo co? Jste klasický Adam. Musím mě rozjebat fakt Adama za chvíli. Found some. Já tam musím se přiznat, že ta grafika fakt vypadá líp než tom PlayStationu. To je minimálně u mě. Nevím, jak to bere Twitch bitrate, ale teďko to vidím, vypadá to fakt líp. Ale mírně, jakože fakt mírně, no. Na 4K televizí to bude asi rozdíl, no. Jetox, se děkuju a řekni se potom o něj. Tak. Tak teďko uvidíme, jak to vypadá v pohybu, ty vole. 480p gang. Mám slumit tu hru. Já potřeba řekl, že to je úplně v pohodě. Hmm.
Jo, na Steamu sound to reducuje později, no. Kápeš, jakoby, teďko se to launchuje pro dobrý hráč. A pak pro vás. Easy. That is enough. Začíná taky strašně intenzivně a potom ztrácím zájem. Ona tato, ta hra je dělaná tak, že ten příběh je v pozadí, ale je fakt skvělý. Tak a tady jsem měl, myslím, že je první drop. Did something change? The forest feels different. Everything yes. Is different, boy. Tak můžu to bude dál. Hester. A je to nakládat sněci, pak bych řekám, prosím tě dělal, tyve, doslova ta hra je ten ovladač. To je prostě jak hrát Dark Souls nakládat sněci, to je úplně strašný. Dá se zvětšit titulky, ale třeba že to je možná jedna z věcí, která myslím, že jde udělat, ty vole. To myslím, že jde, ne? A kamera, zvuk, zobrazení. Kde jsou titulky, sakra? Zpřístupnění. Já. To je to možná hodně, ne, tohle? Že? To je možná hodně. Zkusíme to. Tak, pojďme. Jaká mi vypadá to fakt nádherně, souhlasím, no. Hrám jak God of War a když mám dvě grafiky, nejdou využít do boje. No. Jakoby aktuálně, podle mě se to asi nepodaří teďko, no. Já samozřejmě nevím, jak to je napsaný, že jo. Jako, musím se teda přiznat, že fakt jakoby vidím rozdíl v tom osvětlení. Ale zase v boji to bude asi kam úplně fakt jedno. Tak. Taky jsem nový driver pro grafiku. No, tak když tak se stáhnu zítra. That was the last. Let's go. Kamo, Cory Barlog, ty vole. To je král. Tak poprosím nějaké strategie. Ale byla hodně smutná scéna. Where do I see my mother? Oh, there do I see my father? Oh, there do they call to me? To fakt je to hodně silný scéna. Jako já se dlouho na spílu, ale dejte mu permu, prosím vás. Větší až ty titulky, já mám čátě prostě, že to už nejde teďko, já zkusím to ještě. Dneska prostě.
Je ten začátek je fakt strašně silný. Jakože strašně, ty jo. I'm sorry. Tak, teďka to zastavím a jdeme se podívat na ty titulky ještě jednou. Tušíte někdy, kde by to mohlo být v nastavení, ať se sem už nemusím potom vracet? Titulky zapnuto. Není tady velikost večer nikde, ale... To by mě fakt kurně zajímalo teda, protože... Já tady teda nikde nic nevidím. Přístupnění. Tady je totiž akorát pozadí titulků a pak je tady zvětšení velikosti textu, tak já to zkusím dát na 10 teda. To mě teda zajímá, co to udělá, ty vole. No, zkusíme to. Zkusíme to. Squeeze. A, funguje to. Let's go. This knife. It was hers. Tak to je pro moje diváky v televizi, má. Now it is yours. She told you to hunt. She knew. Show me. Now? Now. Mně se strašně líbí, jak ta hra není pro děti. Ona vám nepotřebuje vysvětlovat, co se stalo, protože to je evidentní z toho, co se tam děje prostě, že? To je taky úplně... You are hunting deer. Which way? In the direction of deer. Okay, this way. Tak se pojďme podívat na hru. U prvního fajtu se postavíš bobky, tady mají novou abilitu. To se doufám děláš ze mě srandu, tyjo. Father, why are we doing this now? I need to know you can survive the journey. Then we leave for the mountain? Depends on you. Hunt. Tak. What did you find? Ten kluč na jeho syn, ano, přesně tak. Not deer though. I'll keep looking. Tak, a teďka se já budu zpamatovat. Na všechny tyhle ty blbosti, co jsem tady minule sbíral. Boy, you missed these. Huh, close, but also not deer. See? Tips are too wide. To nejno. Mountain goat? Your mother taught you well. Čau, Hawkere. Já už to mám, vy to budete mít v 6, yeah. Myslím. Divočákos, no. Je taky jiný, ty vole. Tak a tady někde byla, myslím, že jedna bedna pod tím mostem. Jo, tady je. Jo, pamatuju si. Jsem se sem vracel ty vole asi po 5 hodinách hry. Jsem tady sbíral to stříbro. No a tady si sbírají ty hračky. To teda, hele, zatím to teda fakt jde naprosto krásně. More tracks? Yeah, but they're too round. Could be a wild boar. Good. Já se s vámi akorát podívám, jestli jsem tady měl ten stejný sense of detail, který jsem měl na PS5. No, vypadá to ty vole fakt bombasticky, no. Ty krása. Oh. Není potřeba skolik zašit, tyjo. Ježišmarja, skočím to. Yes, v pořádku. This way, boy. Proč se kněsi musíte vychovat takhle? To pochopíš brzo. Wait, deer tracks. They're fresh. This way. Tak, já se tady podívám. A teďka začíná hrát, ty vole. Found it! Slow down, boy. Sorry. You are hunting deer, not chasing it. Ah, bedna? Yes, father. Let's go. Trošku se to trhá se to. Hele, čete, jako pokud fakt vám přijde, že se to trhá, tak já schodím ty stíny a zkusíme to, jo. Já jsem to včera testoval.
trhá se to, jo. Dobrý, tak to jsem potřeboval vidět, no. Tak to je dost na hovno. Takže zkusme to schodit. Takže já to hodím... Ježiš, může tady být nějaká předvoba, kterou je vlastní. Já to vyhodím na ultra. Tak a já zkusím schodit, nevím. Odrazit třeba na původní a původní. No a třeba původní a u mě se to udělá teďko. To bude docela asi jako poznat, jo. No a let's go. You broke our bridge. Tak se třeba teďko. Původně je P4, jo. Step aside. Wow. Go. Leviatan, no, ty vole. Tohle je tak geniální mechanika. There it is. Hold. What are you doing? Now his guard is up. Only fire. When I tell you to fire. Only fire. When I tell you to fire. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. Be better. No to je fakt věta, kterou bych měl se do kamene, ty vole. Jedněch sub to matile e podtržítko 0017. They have given 343 gift subs in the channel. Tak. Já se tady projdu teďka. A nemůžu, nemůžu, tak to je scripted. Kámo, jestli tady budu čet teďko hodinu, no, tak se posem. You are not ready. Stay back. A. Proč svítěj? Proč se regenerují ty mobky? A. Halo? Jo, já vlastně ještě nemám štít, že jo, na tohleto. Ty krávo. Máš od začátku? Jo, dobrý, já jsem říkal, to je divný, že bych ho neměl. Výborně. Výborně. Výborně, klasika, ty vole. Čau, Naxi. Čau, čau, čau. Já jsem tady umíral i na hard, prostě. A přijdeme, že tohle je nejtěžší část hry. Prostě tohle to mi přijde, že je fakt nejtěžší, že ten tutorial je fakt nejtěžší, ty jo. Cloud se mnou a tak dále. Pravím, že jde i za vináčka. No! You are not ready! Stay back! Jasně. Skiptet a tier jedněch sub to HSK. Jo, já to tam můžu tady vás pomoct, když tady chtěl, jasně. Ok, takže taky cesta, super. Mám já už ripos, nebo ještě pořád nemám? Takhle brzo. Ne, jasně. Počkej, to se kámo děláte prdel s tou regenerací. Tohle to je vážně ta nejvyšší obtížnost, jo. To se to úplně posral, ne? Já jsem vážně jsem to o život nezvládnul, je dobrý. Hele, čete, minule jsem tady umřel kolikrát, 20krát. Teďko to zvládnu na 3 prostě, jo. Fakt je to kurva těžký, ty píčo. To je to docela brutál. No, you are not ready. Stay back. Výborná trefa, Cloudem.
Ty kámo, jak to nesou teda svou zvojky, se to najednou dá hrát? Kdyby to bylo čekáno, to je. Takže tohle to je normální na tohoto obtížnost, jo? Že prostě oni ty bobky se jako by level up. Když se bojujete moc dlouho, jo? Já už to vidím. Jasně. Ale... Ty králo, to je pain. To je pain, ty píčo. Tutoriál mobky, ty vole. Dobrý, mám jí. Co mě zabilo teďka? Děkuju, Stilky, ne? Co mě zabilo? Mobka byla za mnou ještě? Když jim dáš stagr, tak je přerušit ten level up, jasně? A ten stagr se dá přerušit i normálně hodem, že jo? Ty píčo, to je brutální tohleto. Jak to, že máš amulet od začátku? Já ho právě že kámo nemám, teďko se na to koukám. Ne, já mám akorát základní vybavení. Jo, já to mám akorát sloty, jasně. Aha! Symbol vytrvalosti. Dobrý, takže to je úplná zbytečnost tohleto. No, tak to bude prdel, tyjo. To už se kvalde, jsou vstřeče, jsou se snažit, no. Jdem. Tak, heavy, a jdem. Jasně, toto už je po level upu. Já vlastně musím být agresivní, no, protože to koukám asi jediná cesta, jak fungovat si, vole. Jo, vypadá to, že jo, no. Jo. Prostě žádnej pusy gaming, no. Let's go! Počkej, co? To si děláš, píču. A jsem prdelej, ty vole. Kurva! To jsou mrtky. Ty píčo, tak tohle to je fakt hroznej mazec. Dobrý rol. To je sračka. To je sračka normálně. Nedá se nic dělat, no. Budem muset tyhle přestat vrčit to zvládnout, to použije výstrou, ty pak zase nemůžeš dělat nic jinýho, no. Klasika, no. Kurva drát, ty vole. Já nevím, jestli musím udělat hitless tyčko, no, to jinak nejde. Další. Do prdele, to samý možný.
Těm kurva mám dát stegr za jednu vteřinu, ty vole. No jaký prostě jakoby úplně nevychází, no. Jak to se dá proti Valkýrám, toto obtížnost. Prostě kámo, Valkýry jsou jednu, tam už máš ability. Tak nemáš vůbec nic. Že to je prostě akorát breč a paríruj, že jo. No. Další. To se dělaj prdel, ne? Really? Pojď, vole. Nice, mám. Au. A další je za mnou, jo. Kolik jich to je teďko? A teď jsou ještě dva, že jo? Teď jsou ještě dva někde. Jo. Tady. Počkej, moment. Klid, klid, klid. 900, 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 jasně. Mám? Yes. Kámo, to si... Děláte si prdel, ty vole. Čau, Kerbere. To je ten... To není možný do píči. To je ten tutoriál vážně takovejhle. Ty vole, tak tohle to je třeba tak absurdní teda, jo. No. Ty píčo. Říkala božský reflexy, chápu, no. Ty vole. Kámo, to je neuvěřitelný. Jako, vážně, vážně je to tak těžký. Vážně je to tak těžký, prostě. Ty píčo. To je třeba nejtěžší tutoriál, co jsem kdy ve hrách viděl. Tam možná kromě toho drivera, ty vole. To je síla, ty krávo. No, you are not ready. Stay back. To je zavtížnost, to je God of War samozřejmě, že jo. Čau, co to je star. Překra. Čau, Sonerene, zdar. Děkuji ti. Destik jsem to, ty vole. Zajímavý, takže oni potom level up už nejdu stegrnou, ty. To jsou smrti. Pojď. Ne, takže pěsky nemají smysl, jo. Ok, takže dostala to je fakt jenom po kombinaci tohohle teda. Aha.
Pojď sem, ty hovne. Tak a to je první polovina teda, doufám. Fuj, ty krávo. Jo, takže já můžu běhat po celém tom lese. To se zdá, že je možná docela dobrá cesta, jak se tady vyhnout spoustě blbostí. OK. Aha. Takže to je vážně hodně teda, jo. Jasně. Ne, nemůžu. Jo. Uhni, píčo. Další a znova. Kámo, fakt to je poslední už tohle to bylo, protože ta... Jasně. Čo, pojďte sem vy kundy. Kundy plesnivý do prdele, ty vole. Já vám dám, ty vole. Kurva, vážně? Prostě kurva. Dost. Ty vole, to si děláš prdel už, ale. No, pojď sem, ty čuráku. Kristovi rány, ty píčo. Trogger. They've never come this close to our woods before. Keep moving. Proč to hraješ na toto obtížnost? Protože to je kurva challenge. Ty vole. Ježišmarja, konečně hra, která není pro děti, ty vole. Let's fucking go. Ne, co to se řek? Ach jo. Čau, Kulmene, čau. Ach jo. Here's this way. I can see more tracks. Já se tady vezmu ty bedny zatím. Co zatím říkáš na ovládání? Ale já to hraju na Xbox ovladači. Včera jsem to zkoušel na klávesnici. A prostě přijde mi, že opravdu tato hra je dělaná na ovladači, úplně jedno na který, a je to perfektní za mě. Jakože... řeknu to asi tak, že pokud to nechcete nutně hrát znova na PC, tak je to úplně stejné jako na PlayStationu, ale já teda jsem osobně jakoby extrémně spokojený, no, teda fakt ty kráso. Tak a tady by měl být vlci, že jo, myslím. Jo, jsou tu, no. Tenhle ten Ascent mají všechny mobky tohoto level scalingu, nebo ne? Mají to úplně všechny, jo. To si děláš prdel, ty vole. Yes. Tak, Bedna-san a tohle je, myslím, že Bedna s maskou? He can no longer use it. We can. To je pravda. No a tady myslím, že už toho víc není, že jo. Myslím, že bude God of War někde na Xbox, tak on je otázka, proč, když už teď to na PC, že jo. Prostě doslova, pokud teď jakoby máš PC, tak se zahraješ God of War, jakkoliv chceš, no. Jdeš i bose, jdeme všechny bose, jdeme celou hru, chce to projít kompletně na poslední obtížnost. Jako, já jsem teda věděl, že to bude challenge, ale nevím, jestli to bude taková ta challenge. Ty píču, ten tutoriál byl fakt strašný. Jako holy shit normálně. Mind the edge, boy. Budeš hrát ENGčka? No na tohoto obtížnost určitě ne, ty vole.
nechám Patrikovi, ty vole. I Valkýry. Jo, a Valkýry nejsou tak těžký, kurva, co tady pořád všichni mají s těma Valkýrama. Sigurda bude problém, ale Valkýry, ježišmarja. Jedna abilita, druhá abilita, Stagger. Jako... toto se dá už otočit? Ne, troška nejde. Jo, takže, ne, počkej. Tak a teďko klasický hledání, jo. Jo. Pečeťos, ty vole. Už se potom, kámo, těším, až mi pošlete klip na to, že Valkyrie nejsou těžký, ty vole, ano. Tak, tyhle ty jablka zvyšují, myslím, že maximální zdraví, že jo? Potřebujete tři, oni mají jiný movement na God of War, do prdele. Ach jo. Pavel to rejč květnul. I'll scout ahead. Up there. Pavel. No, dobrý. Jelen, let's go. You went to the old temple. But mom told me never to go in there. We do what we please, boy. No excuses. Jason, mám otázku. Můžu já něco myslet? A nebo ne? Kdybych náhodou něco měl myslet, řekněte mi to prosím vás, jo. Za masky a tak. Can I have my bow back now? Can you hit it from here? We should get closer. Dneska se můžeš vrátit, to jsem právě chtěl vidět. Takže já už jsem musel řešit dokonce i na, tom první prchu, že by tady nemělo být nic, co se dá kompletně myslet. Never wanted to take me. Jak se otevírá mapa? Jo. Jasně, je to úplně koukám stejný. It was her wish. And it was time. Okay. Ježiš, kámo, to je taková bomba, to hrát s tou českou lokalizací. A to je ta debilní hádanka, co jsem taky dělal minulé hodinu. Je to ona, že jo? Achievementy nejsou myslutelný kvůli vektrekování. Jo. Indikátor zdraví. Sandra, ty jsi normálně blázen, děkuju. Takže dá se jim dát normálně ta Leviathanem Stagger prostě. A právě to je ta těžší kůra. Jasně. Tak jsou akorát tři, to už zvládnem. To zelený je heal. Brášku, děkuju za informaci. Jako, já se tam dá dojdu takhle, hele, roll. Vezmu si dílíček, bráško. Děkuju, čest. Děkuju, jste nejlepší. Teď se vrátím zpátky. Ahoj, mobičky, ty vole. Spokojný, kámo. Není zač. Za mnou něco je, jo. Jo, oni teda pokračuje, aby teda nebylo málo, jasně. Jaké vypadá to zatím teda, že na tohoto přízdnost tady prostě buď to perfektně dáš pery, nebo seš prdelej prostě.
To je to jakoby úplně něco jiného najednou, no. Máš GP Brightness? Ne, ne, nastavení je teda podle mě naprosto pořád. Tak, hotovo? Ne. Ještě někdo? Let's fucking... Ne, let's go. Jenom let's go. Jenom let's go, Claude. Tak. Bestiář funguje úplně stejně. Jasně. S tím, že tady byly potom nějaký ty debilní hádanky, kde se to nějak muselo zavírat a mám pocit, že to bylo tady, že jo? Jo. Jo, jasně, ale musím ještě jít zvednout. Jasně. You froze it in place. Clever. Tak jsou ještě nějaký vrata? Jo, tak já se ještě tam možná podívám. Dám ti radu, ten level se dá zrušit a krakně nebo že bys to dělal, jinak, jinak to tak políbneš. No to jsem ti říkal, to je Instagram, že jo? Píči, píči. You didn't mean to do that, did you? Watch your back! Oh shit! Ty krávo, i tyhle ty hudky jsou jakoby fakt problematické. Au, a jsem prdeli, tyjo. No, get off! Holy shit, tyjo. To je prostě kámo, i tyhle ty malý dva psy, jako jsou fakt problém na tohoto obtížnost. No a myslím, že do Elden Ringu máme co dělat s tím tím tempem teda. Kdy vychází Elden Ring? 25. března, že jo? Atreus, follow me. No, to stihnem. To stihnem. Je to, ale jakoby opravdu bez těch abilit je to fakt problémový. Přijde mi, že tato ta hra bude teďko těžká a klidně mě fakt můžete vychallengeovat na tom, jo. Že to je fakt jenom kvůli tomu, že vy nemáte vlastně vůbec nic zatím. To ještě nemá, vlastně dokonce mám ještě ani luk, že jo. Atreus nemá luk. Aha, další psy, jo. To prdele, what the fuck, co tady dělá ten draug, ty vole? Píča. Vypadni ty píču nemrtvá. No, přesně takhle. Ty vole. A dost už normálně. Výborně. Já se tady jdu pro životky, nech mě bejt rášku, jo? Hele, chill, já se tady rolnou, děkuju. Kde mám životy tady? Let's go. Tak, okay. Dáme si férovku, jo? Konečně. Konečně taky normálně 1v1. Takže se pak to zprávu ve skupině. A dáme zase kvituješ grafiku. To už tady dlouho nebylo. Jak se tak přátelé, máte? Yes, father. Ty bláho, tohle je fakt epický. Ten kombat je tak strašně dobrý na toto už najednou. Tak a myslím, že tady v této lokaci už jinak nic jiného není, že jo? Proč to vypadá tak hrozně? No, člověče, tak pokud ti tato hra připadá, že vypadá hrozně, tak už to není pomoci teda, no. Takhle to asi řeknu.
Protože máš hrozný život, no když už ti to kámo řekne i Kerberos, tak už to je fakt špatný s tebou, jinak čau Kerberos dar. A toto se taky myslím, že taky nějak dá zvednout, ne? Something's gotta open that gate. Jak se kurňa otevíralo tohle? Mi to máme vypadlo, sakra. Projdu. Je to úplně blovo. No to ten třetí si já vím, a ten jde otevírá tuhle tu bránu, ne? Pokud vím. Otevírá. Aha, tak to je hustý. Leviathan je jediná zbraň na světě, která se pak levelem vyrovná Mjolniru. A, děkuji. Tak, takový je stříbra tady je normálně. Krásné to je. Jo, děkuji stejně za ty suby, já jsem se vás čete vůbec nevšim. Nice. Tak já jsem za úplně dementa. Jak se dopadne, ale pracuje ten... Jak se kurně pracuje ten to léčení, který já mám vlevo v tom baru? Já se takhle jak vůbec jakoby nemůžu vybavit, sakra ty, jo. Za kolik je ten sub goal? Za 4000 subů. A tady je ten řetěz. LB? Ne, to je štít. Leviathan? Ne, to je právě nic takového není, ty jo. To léčení ještě nemáš, dobrý, takže to je akorát zobrazený prostě jiný. Tak. A teďko. Pozor. Jasně. A tohle to bylo vždycky zavřený. A já jsem nějak pořád nebyl schopný přijít, tak se toto otevírá, ty vole, ještě. No. Projdu a nahoru, myslím, že můžeme klidně jít. Jo. Nahoře je díra? No ale... Počkej, moment. Aha. Tak to jsem... Toto jsem nevěděl. To mi chybělo i v původní hře na PlayStationu, ty vole. Krásný, ty vole. Vyplácí se to hrát na PS4 Slim, hele, já se zrovna myslím, že tohle je fakt titul, který se zahraješ na úplně čemkoliv. Já můžu zkusit udělat to, že já třeba jako vytáhnu ty stíny, jestli chcete tak moc. Abychom se akorát koukli, jestli to něco udělá, že tam vysoká. V rámci jakoby nějaký, když tak mi řekněte, jak to vypadá teď. Děkuju Bifuno, děkuju. Ale myslím, že ten rozdíl bude úplně minimální, tak jo. Look here. Oh, look! It's Skoll and Ahti, the giant wolves who chase the sun and moon. Where did they come from? How did they get up there? Dobrá otázka, no. What's happening there at the end? They eat the sun and moon? And then everybody fights? Yes. Tak to bývá. Občas ty mýty jsou velmi jednoduchý. Takhle to je FPS na 60. Na 60, protože to nejsem schopný rozjet plynule navíc. Tak a to by měla být tato lokace celá a jdeme do prdele odsud konečně. Cool. Trhá se to, dobře no, takže já to prostě vrátím zase zpátky. No, dáme tady prostě původní a hotovo. Všechno je v pořádku. Pravda máš popíče okolo Jare, děkuju. Začal jsem psát spousta žen na Instagram, no. Co tam možná nebudu dávat tu fotku teďko. A teďka je Baldur, jo, ty vole. Wait for my mark. Relax. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind. Steady your aim and breathe in. Feet solid. Steady yourself.
exhale. I got it. Good. Ripiela. It's still alive. Your knife. Teď život. No. Přátelé, a z toho do toho pochází Finish KFC. What you started. Teda, jako KFC přímo ne, ale jako, dobrý. Nic. Nebudem pokračovat radši. I can't. Je to silná scéna, no. Dělá to hodně. Čau, ekranu, kolik je sabů? 3661. Teď. Ježiš, to je ten fight do píči. We're gonna fight that? We have no choice. Ciao, Glonus, thank you. Krávo, ještě ten terén. Já jsem dostal jeden hit. PC oproti konzoli a jaký je tvůj celkový názor na tento port? Děkuji. Ale Galahade, zeptej se třeba za pět, třeba za pět hodin. Prosím. Krávo! Takže já můžu za celý fight udělat doslova jednu chybu, jo. Tak jo, to není těžké, tak rád hodí, jo. Jako nevím, asi jako nejjednodušší ho prostě doma uspavovat, ne? Jakože... To bych tady tyhle vlastně šel na kdo, že jo. Akorát to budu teda dělat věky tohleto. Jak se máte, čete? Já se taky budu házet ze Sekirou, ty vole. Tak, Atreus Sekiro. 4, 5. Kolik máš útoků Sekira? Jasně.
hlavy dává větší damage. Platí to i u boss fightu, jo. Čtyřikrát to dělá. Já sakra. Zavisky dělá čtyřikrát to dělá. Tak jsme za půlkou, jo? Skoro. Dva. Tři. Čtyři. Jo, dneska teda stejný. Nice. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Tak, jasně a znova. Ha! To je čurák! Teda se udá teda jisté krty, vole, to je zajímavý. Dva, tři, čtyři, pět. Ty vole, jak se to má za movement, kurva, ten boss? Teď teda, jo. Já bych ten heal. Já ten heal právě, že ještě pořád nemám. Tak já to teda chápu já. Raz, dva, tři. Dva, tři. A tady je heal. Jasně, hit. Rána. Dva, tři, čtyři. A znova, jo. Teď. Ty píče, tohle je děsivý. To je normálně jako hra tanky a srpečky Dark Souls tohle, to jak to má nekonečně životů, ty vole. Jasně, a znova. Teď to zátrem, jo, jasně. Ty opravdu uklidně jste chlapče, ty vole, já jsem naprosto v pohodě teda. Máme? To je čurák, to prdele! Prostě hlavně jsem greedy, ty vole, klasika no. Prostě teď. Tak znova. Dává to zvládnu. OK, dobře. Konečně challenge, ty vole. Boy, look at me! Look at me, boy! Boy! Bifune Galeno se králové pamatou všichni, kiku, děkuji za sobě, děkuji vám. Jste famózní. You are not ready. What? Are you serious? I found the deer. I proved myself.
How am I not ready? We are going home. No, Baldur bude horší, no. Baldur bude asi problém. I haven't been sick in a long time. I can do this. You are not ready. Takže teďka se zeptám ještě jednou naposled, jo? Ten talisman, co já mám teďko vlevo, tak by to normálně měl fungovat, že jo? Ale já ho prostě nemám z nějakýho důvodu. Zbraň. Zjevený jílec, jasně, to je stejný. Nic. Já mám dokonce skiny, já mám skin na štíty. To jsou krásný skiny. Let's go, tato nechci. Exilový strážce. Výborně. Tak a... Dráp, tak nic nemá zatím k sobě, že jo. Takže jediný ta problém teďko tak je výstroje. Štěstí věků. Symbol vytrvalosti talisman. Talisman. Památka na Kratovu, že to zajímavé. Tak to by tam sebe takové navíc tohleto, no. Tunika slibu. Takže my to teďka máme dokonce i nějaký skiny, které normálně ve hře nejsou. Hustý. OK. Let's go. Dej štít a dej Bčko. Ne, to nejde. Taky nejde právě. Hrát se to vůbec někdy skryt, tam jsou jak živá. No, bohužel hrál ty vole, no. To jsem zapomněl. Dobře, v normální hře, od kdy máte funkční talisman? Po Baldurovi? Štít a heavy útok. Ne, taky nejde. Toto je nějaký jiný talisman, dobrý. Takže teda není v původní hře, ale prostě je tady na PC, no. To je jedno. Omráček nepřátel, no, jedem. No a tohle je to, co já mám dělat s těma holejma rukama, že jo? Let's go, je dva. Čus, kámo, proč svítíš, ty vole? Roztrhlo ma. To je ono. Proč svítil ty vole ten týpek? Nevíme. Tak, tohle je myslím, že schovaný za... Still can't get the doors open, huh? Quiet. Zajímavý. Petře, máš FPS dropy? Jo, to jsem teda zvědavý teďko. Já teda teďko nic nevidím. To prdele, to jsou idioti. Ty, kámo, ještě víc vyhrát, to je mohlo být, ne? Třeba. To je čurák, pojď sem. A dost. Nice.
Je to, že začínám být mé pocit, to ovládání možná fakt lepší, než na tom PlayStationu. Vlastně tak nemusí dávat. Zajímavý. Čus, kámo. Tak to jsou ty ledový hovna, který já musím steknout, že se zabil. Kámo, iCrowe, děkuju. Já vás normálně fakt zabiju, pokud dáme ten gold dneska. Bože můj. Tak jdem. Teďka je Baldur, že jo? Ten hotap mě láká, to chápu, no. Děkuji, Kvíne, děkuji. Now be silent. We are almost home. Házej to sekerou dvakrát, udělat jak nemá, jako je to instakill. No to já mám možná na nějakou normální obtížnost, ty vole. A můžeš v této týře sbírat ty achievementy, no jasně, tady je kámo spousta. A teda hlavně ty achievementy nejsou sračky, takhle bych to asi řekl, no. Je to docela dost poznat. Inside, boy. No když jste se nesměli, do ty výřivky půjdeš taky se mnou. Děkuju, gamere, ty vole. Všichni moderátoři půjdu do výřivky se mnou. Za možná kromě Bahomara, ty vole. Je tam odemklý frame rate, je. Já ho mám locknutý, ale je tam. Jetoxy, děkuju za pizzu. Marlone, děkuju za soba, děkuju vám. Magoři. Kámo. Teďka poslouchej, bude to vážně super. No, teďko nás to kámo, teďko nás to čeká, ty vole. He doesn't. You lost control. That thing was trying to kill us. It's not like you don't get anger in a fight. Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you I haven't been sick in a long time. I'm better now. Fine. Come on then. Já mám krát asi smrtí, nemůžete. I want you to try. Ow! What are you... Try again. Takhle přátelé vypadá, prosím vás, když tiktokeři se spolu mlátí v ringu, jo. Try again. Cut it out! Weak. Again. Again! Stop it! Again! Your anger, you can get lost in it. That ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready. What was that? Quiet. Damn it, I thought next to be the hugging it, you know. Come on out! It's no use hiding anymore. Oh shit, here we go again. I know who you are. What's going on? Do you know him? More importantly, I know what you are. Boy, beneath the floor. Now. But you told me never to go down there. Who is that? I do not know. What's he talking about? I do not know. Get in. Ragnar to není. Ale skoro se strefil. Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody. Je
Děkuju, Gamer, děkuju. I thought you'd be bigger. But you're definitely the one. Long way from home, aren't you? What do you want? Oh, you already know the answer to that. Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on. And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward. You do not want this fight. Oh. I'm pretty sure I do. Leave my home. You are going to have to kill me for that to happen. I warned you. Dobrý den, Petre. Poslouchejme se Asim pro ten diamant jména Ata, je můj život kompletní zalupan. To byl zase timing do píči tohleto. Že tak si vážně. Ach jo. My turn. No. Tak dáme a pánové, držte mi palce, jdem na věc. How incredibly disappointing. Come on then. Point. To je začátek, že jo? Jasně. Proč to má do prdele až 5 fází? Are you even trying? Jo, to dostat dá vejdnout, jasně. Forget how to use the shield. Kurňa, ty vole, to snad ne. Já to mám vážně, vážně to mám na jeden health, jo. To je strašlivý tohleto. Já budu to musím být zagresivní, no. Říká na ten rozhovor? No, člověče, není to tak podle mě úplně moc jako očividní místo. Ty vole. Bedman? A dost. Baldure, jdi do prdele. Do prdele, nevím, jestli vám jako by jinak říct, ty vole. Zase okay. Tak klasicky začím koukat, že jakoby největší problém tohle obtížnosti je to, že ne, že by ty fighty byly těžký, ale jsou dlouhé. Oh. No, druhá fáze. Yes.
me what I want. Pain stops real soon. Why are there two beds in here? Vypadá to, jak týpec má všechno ve vitalitě. Píče, ty vole. Struck a nerve, did I? Jak já mu taky demografie, taky demografie je prostě pořád neuvěřitelná. Slow and old. You should never have come to Midgard. So, care to try again? Skvělý, no? You talk too much. You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will. Tak. Nebylo to, ale to jsem úplně zapomněl. Tak jdem, druhá fáze, let's go. Tebe ta spartanská rejč, ty vole. A dost Baldure. Nice. Tak to dáme to novou hit, ty vole. Tak ne, no. Škoda, ty vole. Škoda. Nice. GG. Imagine zase proti mě, ty vole. Teďka to je konec, ale Clueless chat nic neví, ty vole. Clueless chat nic neví. Teďka, kámo, imagine, že moderátoře dali body, ty vole, lidem, co sázeli. So soon? When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud. Nice. Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. Nejlepší boss fight God of War, kámo, tohoto dokonce není ani nejlepší boss fight ze začátku hry, ty jo. Any of this. Tak.
vždycky vlezem na zpátek, možná. Jakámo to světlo. Jdu zase pracovat, že tak se děkuji těm mnohokrát a úžasný hra. You can't win. I feel nothing. But you feel everything, yet you keep crying. I'm not my brother. And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Let's finish this. Let's finish this. Fase 3. You can't beat me! To je čurák, to nebylo místo. Musím se uchnout, no. Wow. OK. Jak se dá tomu tomu kurva uhnout tomu tomu útoku? Když ono to je celkový jako. You can't beat me. Prostě akorát vypadnu, když se dopadu, že jo, to viděl já. Au. Stačí to normálně rolnout teda, jo, fajn. Do prdele, to je smrt. To je smrt. A ty je hodně k sukce. 1-3 Je to těžký jako prase, ty vole, no. Je to napínavý. No, je to takový, že? Takhle, ne, není to těžký. Je to prostě akorát dlouhý, ten fight. Kdyby to trvalo půlku, tak tady vždycky neuděláš tolik. Aha, jasně. To je strašný masakr za tím. Tak. Protože já to teďka vlastně musím dát no hit, jo. Ty krávo. Aha. Jasně. Tak Faust Champion nějaký to je možná. Můžete vyhlásit sásky moc.
I'd hope that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't. No to podás, taky nejsi. Blázen. Imagine porazit nesmrtelného protivníka, tyjo. Štěpáne, můžete taky posledně vysvětlit ten konflikt, který tam je? On ta Balduru šel hledat Odinovu manželku? A Kratos si myslel, že jde za ním. Protože o něm ví prostě, jestli to chápu správně. He knew me. Kratovou manželku. No jasně, ok. How did they find me after all this time? On hledá Kratovou manželku, protože hledala posledního obra. Jasně. Výborně. Faye, what do I do? Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. Let's go. Proč hraješ God of War? God of War, tak možná hraje třeba Pavel. I do not know how to God of War. Without you. Pytle. But we cannot stay here. Tak je čas docela zmizet. Boy. There was so much. I thought. You're all right. I am all right. Come. Gather your things. We are leaving. Thought I wasn't ready. You are not. We have no choice now. Prove me wrong. Yes, sir. Moje žena mi jednou řekla, proč pořád hraješ ten God of War. Spoukl tak je družina. Ale jako měla pravdu, jako. Naprosto OK. The mountain. It's gonna be a long trip. This is China. Yes, but an important one. Whoa. How did this happen? Tak já se četl skočil na záchod a jdem pokračovat. No. Tak myslím, že jsme teda jakoby začátek zvládli třeba stokrát rychleji, než jsem si myslel, ty vole. Takže za mě naprosto v pořádku, přátelé, jdeme pokračovat. Já jako tady toho stejně moc nenajdu, že jo, myslím, v tom lese. Není tady teďko nic, co bych mohl skipnout, že jo. Když počkej, kecám. Tohle se... Ne. Toto se otevírá až přes čepele, že jo. Dark Souls 2 tě vycvičili, no právě že kámo ne, ty vole, já jsem se konečně odvykl z Dark Souls 2, já konečně mám normální rolování a normální parírování, ty. Ale detva nejde to a nastavovat to nebudu, protože za chvilku stejně docela zmizíme. S tím, že jo, já takhle jdu dolů. Proč mi říká pane a ne tati? Protože tomu se říká rodičovský respekt. Did you kill him?
I did what had to be done. To byla, kámo, krásná doba, ty vole. Prostě když tě díky neposlouchal, jak se ho zabil. Udal si další. Could have died. Nice. Never leave me alone again. All right? All right. Počkej, co to je? Je kámo zábavně, jak já mám Xbox ovladač a vrní to úplně stejně jako na tom PS-ku, ty vole, stejně dobře. Oh. You've had to kill people before, haven't you? You're used to it. We do what we must to survive. Animals, I get. They're food. Draugr, they're supposed to be dead. But people, they're trying to survive too. Close your heart to it. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. They will not feel for you. Jako normálně, kdyby vycházely hry na týhletý jakoby starogenerační grafice, které by byly takhle dobře hratelné, tak jsem jako all up for it, ty vole, prostě. No a teďko začíná legrace, že jo? Tady jsou asi nějaký debilní hananky. Jasně. To se potom tamhle zavírá, že jo? S tím, že já to tady pozbírám. A rozmlátím, ty jo. Je to raz roku 2018, no když se to tak zamyslíš, jako fakt se mi někomu nepřijde, že by rok 2018 byl jakoby nějak mega daleko? Prostě, doslova jsem před 3 rokama hrál poprvý Mafii, která je 20 let stará, jakože prostě overall to vždycky dopadne tak, že pokud máte dobrou hru, tak je úplně jedno, jak je stará prostě. Spousta lidí tady v chatu prostě do teďka hraje Homam trojky, že jo? Go. Boy. Yes, sir. To jsem ještě byl mistr světa, to jsem ještě byl mistr světa na 2018, to už je hodně dlouho, no. Ty vole. Wait, how are you gonna get across now? Já musím jít tamhle tou cestou, jasně, a tady... Jo, já jsem se spletl ty hádanky. Crysis 1 je stará 14 let a pořád vypadá dobře. A Crysis dá dost jiný případ, no. Máš PSP, nemám, já čekám na svůj Steam Deck. Neslyšel bych, že to je jedno, ona selektivní paměť to hodně ovlivní. Souhlasím třeba s tím, že Bloodborne je skutečně starý, protože na té hře je to vážně vidět. Já se za ještě vrátím, kurva. Gods care nothing for them. Men should not pray to monsters. Let's go. Ježíš Klaude, halo! No, dobrý, ty vole, ježiš, to je zase aim, ty píčo, fakt. No. Neuvěřitelný. Klaude, dnes je na tvý webse vidět, je tam taková divná zář, tý záři se říká světlo, jako halo. Jo, ale já tam mám zaplý světlo, bráško, ty vole, máš tam. Klik. Já se, kámo, včera rozjebal světla, takže smůla, nevadí. Zapnu jindy, ty vole. Já jsem se před rokem udělal řidičák, ale řidit auto už nechci. Udělal jsem se, protože to chtěli rodiče. Ale je to úplně jednoduchý. Já jsem člověk, který se dělal řidičák v 18, 19 a začal jsem řídit posledně ve 25, jo, takže... V té momentě, kdy to budeš potřebovat, tak si stačí udělat pár koudečí jíst a jezdit, ty vole. No. They'll try and rob us? Possibly. Nehrak to. Yes. Huh.
Jako věřte mi, že řidičák se vám fakt kurva hodí. Ve strašných spoustě případů, ty vole. Jako důležitý je mít ten papír, pak už vám to může být úplně jedno.